Míšo, hele, koukej na to. Míšo. Míši. Myslím, tam máš si šprajcla, ne? No, se tam proutí, hele, vidí ho. Tak si nezlomí krk, to. Co ty tam děláš, Míšo? No. Pozor, ale jdu to zavřít. Ta taky. Můžu házet. Peťa! Ne, potom za Peťa! Ticho, Ali. A jejího tátu přeložili v červenci na Míši, ahoj Míši. O, Podej mi to, ukáž, podej mi šipku. já mám. Podej mi tu šipku. Já, papi. 13. Já. Ukáž, už mi to. Já. Já vím, že se nepovedá na půl, ale nejspíš jsem nějak... Když jsem měl minulý týden autem a... Míška je ptáčik, ty normálně. Najednou jsem nemohl ovládnout dech, jakože že by bylo... A tak jsem nechtěl najednou jsem se... A konec. Já. No. Říkajo. Míši. Míšo kouká na šipky, viď? Si dá Co je to tím? Míša šipky. To je Kukuc, Míška. Kukuc.